Čau. Ahoj, já jsem David. Čau. Kristýnko, ty jsi z Česka. Já jsem z Česka. A co jsi pro nás připravila, co nám ukážeš? Zatančím. Ty zatančíš nějaký stříbrný tanec. Alebo vesmírný tanec, ty vyzeráš trošku jako taký malý mimozemšťan. Ale krásný. Děkuji. Dobrý den. Dobrý den. Jmenuji se Kristýna Janasová a přijela jsem k vám z Ostravy. Do tanecu jsem se přihlásila, protože to je můj životní sen. Tancuju od 4 let a tady k tomuhle tanci jsem se dostala, když jsem se prostě tak dívala do televize a na internetu a nějak mě ten tanec zaujal, líbilo se mi to, tak jsem začala tančit. Electric Boogie je vlastně takový robotní tanec, u kterého tanečník někdy se vlní a někdy právě stůl jak robot. Krásný, tak pojďme na to. Perfektná. Kristýnko, jak se cítíš po tom vystoupení? Už jsem strašně ráda, že už to mám za sebou. Já tady ti musím dát poklon za to, já bych se tady tu choreografii v životě nenaučila, ne kvůli obtížnosti, je jiná věc, ale kolik tam bylo prvků za sebou, a jak jsi to střídala, neuvěřitelný. Já jsem se díval neustále na tvůj obličej. Během toho tance tam proběhlo asi 47 různých výrazů. Krásně se tančila. Mně se zase velmi páčí, že jsi se na to připravila. Máš krásný kostým, aj masku, aj vlasy. Děkuju. To patří k tomu, protože některé sem přicházejí a jsou taky neupravené. Takže tě hodnotím na jedničku s hvězdičkou. Máš úžasný talent. Děkuju. Ty máš fakt velký talent. Za mě ano. Za mě ano, taky ano. Čtyřikrát ano, postupuješ. Děkuju. No paráda. Počkej, je, jedeme salsu a ty pojď do toho ten. Je. My tady máme tanečníku, my tady máme... Počkejte, a co? Generací. A co vy, prostě se nepřihlásili tady s tím? To je super. My máme tady. No my máme jeden talent a tady máme další dva. My jsme jenom trenér, masér a... Lepší. Ten je lepší žákyně.